onkologii my často vlastně pracujeme s přídavným jménem paliativní. A to paliativní znamená a může znamenat dvě různé věci. Jednak je pacientům často nabízena takzvaná paliativní protinádorová léčba. Může se jednat o léčbu hormonální, chemoterapii nebo i paliativní radioterapii, kde cílem je nádor zmenšit, pacientovi prodloužit život, získat čas života navíc, zmenšit symptomy, které ten nádor působí. A to i přesto, že víme, že ho nemůžeme úplně vyléčit. Proto se tomu říká léčba paliativní. A pak se to slovo paliativní používá ještě v jiném kontextu, jako takzvaná paliativní péče. Zde je to myšleno tedy u pacientů s hodně pokročilým onemocněním, u kterých už to onemocnění samotné není ovlivnitelné ani chemoterapií, ani hormonální léčbou, a kde cílem tedy té paliativní péče je udržení přijatelné kvality života i v situaci toho hodně pokročilého onemocnění. Obsahem nebo náplní té paliativní péče je léčba bolesti, léčba těch ostatních tělesných symptomů, které můžou onemocnění provázet, ale zároveň také psychologická podpora pacienta, aby ustál tu těžkou situaci nevyléčitelné nemoci.